opium bodáků do ráje svádí. Ze zástupů dívek zahalených, která po slunci touží. Domácí násilí nezačíná fackou, ale mnohem dříve. Začíná tehdy, když si někdo myslí, že mu patříš. Proto chce mít nad tebou moc a kontrolu. Chce vědět, co si s kým píšeš, anebo kdy se s kým potkáváš. Statisticky se toto děje právě tobě. A nebo někomu z tvých blízkých a zrovna teď čeká na tvoji pomoc. Nevíš jak? Neodkládej to a napiš nám.